ya, pero entonces, no, no a tak jsem přijel ráno, no a teďko vybírali, že jo, to víte, tolika lidí a vybrat a rozměřit, tak se ptali česky, seš Čech, nejseš Čech, kde jsi bydlel, kde jsi, co jsi dělal a tak dále. Když neuměl česky to říct, tak řekl, nezlob se ní stranou a vybrali ke 47. Že? No a večer v 5 hodin, když ten velitel podal hlášení, že? Tak si hned přijeli pro pana Jiška, protože to byl podvod, že prostě to nebylo povolené, tak ho hned přezatkli. No a když my jsme měli vždycky udělané to tak, že večer jsme měli propojený telefon mezi sebou, kdyby se v podrázích něco stalo, nebo to tak, aby mohli zavolat, až to bylo na poště, to bylo všechno ještě, to nebylo jako, že dneska jsou mobily, ale to bylo prostě všechno na propojení drátama. No a tak volali hned z podráz, že se tohle stalo, že pana Ješka sebralo gestapo, ty si ho hned odvezli. A tak všichni, co mohli, tak ti, co byli schopní, tak si je lidi rozebrali i z vesnic okolních a odešli, že jo, a ti, co nemohli, tak byli právě u Urbanu, tam se udělal provizorní lazaret, protože u nás u Urbanu těmi potom tedy, že jo, Vladotící, jo, a tak ti, co nemohli, tak ti tam byli uloženi. A než potom přešli do těch Královic, jo. No a